Řehborci, kterým vás teď aktuálním příspěvkem, protože teď si zahlíd na rybovány video, kde se mluví o testerech. A musím říct, že se s tím naprosto musím ztotožnit, že tester je sprostý slovo. Tester je vyžírka. A řekne vám to každý výrobce a prodejce, že tester jenom ze školí značce a hraje si na to, že něco umí. Pak přijde kuna, chytne 6 kousků za večer a můžu se posrat. Jak já chytám teď pod tím kolínem, jo. Tak tam přišli borci na lodi Nautic, tak je ta sračka, co se tváří jako rybářská loď. A vyprávěli tam ve okolí, že prej, my kunu nemáme rádi, ale on tady chytat umí, tak to jdeme zkusit taky, jo. Ale to ještě nezařídili ďáblovou jámu, jo. A nikdo je tam rybu chytit neviděl, jo. Takže asi takhle, no a teď se koukněte na video z té rybomány, to se prostě musím přidat, protože to je opravdu tester, je pouze vyžírka a hlavně nedejte na jejich doporučení, jako prostě to je jeden větší lempl než druhý, jako jo, prostě. A takový to makáme na rybě a nevím co, ale stejně vidíte jedinou věc, pytlíčky, srčky a ryby v křoví, líbání a pouštění za ocas, jo. Jeden větší blbec než druhý, jo, takže za mě tester úplně přesně, jak říkají všechny výrobce, kurví značku, kurví to, co dělá pro všechny a jenom předvádí takový ty LGBT, lepšounský USR, udělejte závěr sami, pouštím teď to video. Tím, že je testerem každý Franta Zvolní Dolní, tak už jsem slyšel takový ty story jako přepichování ryb, propalování míst, takže ty lidi ztratili absolutně nějakou jako důvěryhodnost. Velká část z nich, která bych to jako nepaušalizoval, důvěryhodnost, a v podstatě pro ty firmy je ten efekt jako nula. No. Tu chvíli nevidím důvod, proč tyhle ty lidi jako v podstatě mít, protože naopak tomu brandu jenom uškodí, ne aby pro ně měli nějaký přínos. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.